tady další den naší cesty na Sicílii. Opustili jsme příjemné ubytování v Toskánsku a než se vydáme na cestu do Kalábrie, která bude necelých 800 kilometrů, tak si ještě uděláme malý výlet do krásného horského městečka Bagno Reggia. Máme po letech za sebou první policejní... Ne po letech. Máme premiéru italské policejní kontroly. A potom chtěl mezinárodní řidičák. A ptal se, jestli mám mezinárodní řidičák, ale co? Tak mu Jirka svojí plynou italštinou vysvětlil, že mezinárodní nepotřebuje, že je z Evropské unie. A chudák pak, když viděl, že jeden na něho mluví anglicky, jeden italsky, třetí česky, tak nás radši pustil. Ale co? My máme ruce a nohy, my se domluvíme všude. Tady dokument. A kdyby bylo nejhůř, tak máme v ledničce vychlazené české pivo, aby jsme je uplatili. Ale neměli jsme za co, protože náš krajinkař tady jezdí 30, takže maximálně by nás pokutovali za pomalou jízdu. Bagno Regio je malé umírající město duchů s bohatou historií a také klenot, který jde pomalu k zemi. Říká se mu tady Civita di Bagno Regio. Nachází se na skále a vede do něj pouze jedna jediná cesta, a to dlouhý most, který spojuje Civitu s okolím. Městečko tu založili už Etruskové zhruba před 2500 lety. A jakmile projdete po 300 metrů dlouhém visutém mostě, tak se vstupní branou dostanete dovnitř středověkých uliček. Trvalé bydliště zde má nahlášeno pouze 11 obyvatel, ostatní už se odstěhovali. Městečko se nachází na skále obklopené údolími s postupující erozí a častými sesuvy měkké a nestabilní půdy. Čas od času se v jeho bezprostředním okolí sesune část země nebo zřítí kus skály. A právě tím je městečko ohroženo. Obyvatelé, kteří ve městě z osobních důvodů zůstali, tak žijí v neustálé nejistotě, zda se dožijí dalšího dne. Do Kalabrie jsme dorazili docela pozdě večer, měli jsme tam hotel buknutý už dopředu, takže jsme přespali, posnídali a jeli jsme dál. Buongiorno, den 3. Vyjíždíme z malého městečka Rossano v Kalabrii a jedeme na trajekt na Sicílii. Je to tu taková země nikoho, že? Strašně krásné panoramata. Včera, jak jsme jeli přes tu Kalabrii, samé hory, lesy, jako moc pěkné, ale dlouho nic, jenom les a potom dlouho nic a malé městečko. Úplně takové vylidněné to bylo, že? Celé. Takže bilety koupené, 36,50 jsme platili za 3 lidi, no auto. Ale je to tu takový Bronx divoký. Ten na tom kole tam čeká na co? No, je na tom, ne? Na křižovatce. Si dívej, kam máš jet.
Jedeš tam nahoru, jo, jedeš. Maratonský jezdec byl Ryszard Čurkovský. A vyhrál. Já jedu a troubím. No ale v klidu, prosím tě, jo. Já jsem úplně klidný, tady ten. Jo. A ty jdeš kam hvězdo, jasná. Ježíš. Starý. Kdybych to neporadila řídit, já se tak lekám, oni bez blinkru, bez skrupulí, jako ti tam vědou. No my bychom, jak kdyby říkala, už máme Dadouše poťukaného a můžeme jet domů. Chtěl jsi mu něco říct? Parky gówno říct, Čarko! Po polsku, tak? No. A teď? A teď mítne. Vezme si tam listeček, tam je cash a bileto. My chceme bileto. A nezapomeň pěkně pozdravit. Už tam máš listeček připravený. Buongiorno! Arrivederci! Jak můžete slyšet, tak ta cesta byla příliš dlouhá a nebrala konce. Vevnitř je lednička. Tady jsme dostali takové čipy, protože teď máme ten týdenní pobyt s plnou penzí, ale jakoby bez nápojů, takže nám dali takové, co znáte, skrytých bazénů. Máte čip, je otevřený bar, budete si cokoliv chtít dát, tak přiložíte čip a potom při odchodu to vyúčtují. Tady máme pokaz na ručníky zdarma k bazénu každý den. Naše teraska. Tatínek mi tady šňůrečku. Ježíš, 4 šňůry mi poveste. Máme hezkou terasu, tatínku? Ne, prosím. Už ne, jo? Už pojďte 400 kg. Jo. Teď začnou být vlny. A jinak sledujte český kanál YouTube Hana Jo. Dovolená na Sicílii. A teď mi ten telefon spadne do té vody a bude po YouTubeku. Je 9:30 a řekněte mi, kde se vám to naskytne na Sicílii, abyste měli prázdné lehátka u bazénu, prázdné lehátka na pláži. Super, perfekt relax. Moře je na nás studené ještě, ale odpoledne bude perfektní. Peter Pan salta, apri le braccia vola in alto, canta, la gioia e l'emozione sento che Cristo dentro me, rimango insieme a te, volando verso il cielo, Peter Pan. Navštívili jsme pláž San Vitolo Capo, která je jedna z nejkrásnějších na severozápadním pobřeží Sicílie. Tato pláž se táhne v délce asi 3 kilometrů a je proslulá svým jemným pískem a azurovou vodou. Ale přitahuje až moc turistů a to není nic pro nás. Pokud hledáte soukromí a klid, tak jen pár kilometrů severozápadně jsou krásné zátoky obklopené skalnatými útesy se středomořskou vegetací. Tyto malebné zátoky jsou opravdu okouzlující.
Chcete-li uniknout přeplněným plážím, tak jako my, není nic lepšího než tyto zátoky. Průzračná voda a skalnaté mořské dno je ideální pro šnorchlování a odpočinek. Takže jdeme na výhledy. Paráda, co? Tam je vzadu jedna taková soukromá pláž, nebo soukromá, osamocená, spíše bych řekla. Pár aut tady stojí. Díváme se, kam se můžeme chynout na koupání. Tady je zatoka s pár deštníkama. Kousek dál je taky taková větší. Tady to bude, ta menší zatoka bude ale na boty do vody, což nám vůbec nevadí, protože je máme v autě. Nádhera, přátelé, nádhera. Sicílie je opravdu krásná, no, ale chce toto auto, nebýt na tom rezortu pořád. Jezdit, dívat se, zkoušet, co jde. Jsme v zatoce na Sicílii, Tripani. Nádherné moře. Čistoučké. Chladnější, to je pravda. Ale vůbec to nevadí, je tu strašně dobré podnebí, jako perfektně tu fouká. Vůbec necítíte, že by bylo nějakých, já nevím, 32, 33. Tady máme bufet, pár Italů kolem nás. Nečekala jsem, že tu bude takový klid.